Servus a vítejte. Sice strýček Mario naučil Ezia úctě, ale je na to třeba ještě zapracovat. Protože říct modlitbu, potom ukončit to slovy requiescat in pace, je super. Vynikající, perfektní. Ale co už tak nějak jako známkou úcty není, je pověsit zabitýho z nějaký katedrály jenom v trenkách. Ale zase na druhou stranu můžeme být spokojený, že Ezio ho nepověsil úplně bez trenek. Takže na jednu stranu úcta tam je, ale je potřeba na tom ještě zapracovat. Ale máme na to dost času. Takže prohlídneme si tady na začátku další oblast. A jdeme teda za hlavním úkolem. I když možný je něco udělat tady ještě, protože, jak jste si možná všimli, s mým hledáním to není úplně tak, jako jak bych představoval, takže tady blízko máme nějaký plagátek. Do prdele, vole! Tak ten bude už... Tak ten bude tady. Ty, kde jsou ty plagáty, vole? Jo, tady. Seskoč dolů. Tak, super. Strhni ho, kámo. Jo, tady tím. Dobrý, budu sem se zase. A už nejsem hledaný vůbec. Super. Dobrý, ale radši to nebudem pokoušet. Protože tyhle ty... nevím, jestli... No, radši bych to pokoušet neměl, takže... Je tady nějakej... není. Se skáčem standardně dolů. Tak. Pardon, pane. Tak, dobrý. Hej! Ty musíš využít každou parkourovou překážku, nebo co? V podstatě... Moment. Musíme si zopakovat... Počkat, ale já tady v tuhle chvíli asi nenajdu, co máme za úkol, že ne? No tak. Začátek vzpomínky. Jo, dobrý, no, nevím, co máme za úkol v tuhle chvíli. Jo, počkat, už vím! Hej, co to? Patam! Mám ho zabít, nebo? Co s ním mám dělat? A seru na tebe, nemám čas na takovýhle píčoviny, uhněj vole, uhněj ty vole! Ježišmarja, já jsem narazil do těch pomrdaných vojáků. Oni budou nasraný. No, nevadí, kašlu na to, tak. Ty vole, se zase objevili. Uhněj, a žádný plakáty kurva nebudou vole. S žádným mým podobiznou. Tak. Máme teda nějaký... Uhněte, chlapi. Máme teda jména. Nějaký čtyřech... Prostě nějaký jména, OK? Ezio, thank God you're all right. This madness with the Medici and the Pazzi, is this why you pursued Francesco? Not exactly. Well, whatever your reasons, the city is safe again thanks to you. Now tell me. How may I be of service? Ah, another page. Aha, it's a similar cipher to the last one. This won't take long. Interesting. Indeed. I see. It's another blade design for delivering poison. Can you build it? Si, it won't take very long. I just need to find a way to hollow out the blade without sacrificing the... It's all right, Leonardo. Just do what you need to do. All done. I filled your blade with a bit of poison to start with. Should you run out, just visit a doctor. Poison? From a doctor? In high enough doses, that which cures can kill. I am in your debt once more, my friend. Anytime, Ezio. Anytime. Leonardo
seš frajer, čepel, která kouše. Máme teda čepel s jedem a kam musím teď? Ty, počkat, já bych se měl podívat zpátky. Čekat, tady máme vraždy na objednávku, to si dáme. Tady máme další, ale já musím zpátky, to vypadá. No nic, dáme ještě tady jednu vraždu na objednávku. To bude snad, to bude rychlý. Uhněte, blbouni. Trávená čepel, v pohodě. Zatím teda to necháme tak, jak to je. Hej, počkej! Potřebuji zjistit. Uhněte. Potřebuji zjistit. Hej, co ty seš zač, kámo? No, zjistíme. Zjistíme, tady určitě někde bude. Seš tady, kámo? Jo, tady to, jo, to je s těma holubama vlastně. Jasný, tak. Kdo je mou obětí? Vevontit, to bylo podle tkalcovského stavu. Tady je to pomocí holubu. Jistý člen signorie spolupracoval s rodem Paciu. Hajzl zasraný. Aby se obrátil proti naší rodině. Nachází se poblíž kostela San Lorenzo, ale zabijte ho nepozorovaně, neboť má vlivné přátele. Ha! Pohodě, vole. Nepozorovaně. Ale pokud mě někdo zpozoruje, nebude problém ho zabít taky, ne? I když... Truhlička! Super. Tak, berem. Tak, zkusíme počkat. Jak to... Ale tady bych... Ne, to se mi jenom zdá. To se mi jenom zdá, tady že... Tady bych mohl. Pup. Tak, dobrý. Super. A vypadá to, že... Že budeme moct... Ale přestaňte vyřvávat, vole, tvý... Nějaký, vole, keci, vole. Tak, ale vypadá to, že... Do prčic, kam jsem to zase vlezl. Ale seskoč žlu, kámo. Seskoč žlu, jsem řekl. Vypadá to, že se budeme vracet zpátky tam, kde jsme začínali. Nebo nevím, jestli kde jsme začínali. Jdi do hajzlu. Jdi do prdele, vole! Jo, aha. To bude těžký. To bude těžký. Ale někde u kostela. Cíl nalezen. Super. Hej, co do mě strkáš, ty parchante, vole? Co jsem udělal, ty pi... Hej, vy mamrdi, skur... Hej, tak to jste posrali, vole. Hej, ty... To jste posrali, vole, kreténi. Dobrý, a nikdy mě neuvidí. Ha. Budete čumět akorát. Ty vole! Dobrý, ale to jsem nechtěl doprčit. Tohle jsem chtěl. Ne, vezmem tohle. Standardně. Tak. OK. Kámo. Ačkat. Tamhle ten. A já ho potřebuji zaměřit. Ne. Tamhle toho potřebuji. Do prdele, jak ho zaměřit. Vole, můžu se... Víte co, kreténi, jděte do... Nepozorovaně, ty vole, to bude těžký, ty vole. Že se tam nemůžu dostat, vole. No, asi bude muset zabíjet, no. Asi bude muset zabíjet. To prčic, vole. Srno vás, kreténi, vole. Jo, dobrý. Byl jste odhalen. Cože, vole, do... Hej, vy kreténi, vole, jsem teda do piči, vole, mám dostat, vole. Si dáte prdel, ty vole. Najděte cíl. Tak ten jsem našel, vole.
OK, tak jdem znova. Tak znova, uhni, frére. Mám důležitou... Důležitou, počkat, jak to teda tady funguje? Ne, to nebude fungovat. Takhle by to mohlo jít. Tak, sprint. Moment, počkat, počkat, ty vole, zase dolů běž, kámo, běž dolů. Tohle mi úplně k ničemu. Pardon, paní, pardon, uhněte. Tak. A teďko uhni, vole, ser mě, uhni! A se bude zabíjet, vole. Tak. Jak to uděláme? Ale... Jo, přeskoč to, to bylo. Uhni... Můžu do těchto dveří? Nemůžu, vole. To bude divný, to bude hodně těžký, ty vole, ale... Tak počkat, musíme si tady vyřešit, myslet nějaký plán, ty vole. Nesmím, počkat, jak to tady máme teda? Legenda, počkat. Kde mám aktuální úkol? Moment. Jo, tady, nepozorovaně zabijte cíl. Politická sebevražda. Aha. Mhm. Super, geniální, vole. Jak to mám teda udělat? Když se tam nemůžu dostat nějak. Čekat, jo, tamhle. Ne. Tamhle taky ne. Ečka, takhle. Měnit cíle. Nechci měnit cíle. Uhni. Krotene, vole. OK. Hej, ty kretene. Uhni. To seš ty, kámo. Ty vole, teď jsem ho... Dopr! Vyču! Teď jsem se tam dostal nějak. Jak jako nepozorovaně, vole, do píči. Ty vole, tak to nechápu, vole. To jako fakt nevím, co mám tady teďko dělat, vole. Ty vole, to si děláte prdel, ty vole, že budu jako kot tady lítat, ty vole, tam a zpátky, vole. Píči... Dobrý, naštěstí můžu skákat z jakýhokoliv místa. Dobrý, ale moment. Najděte, joha, super, ty vole. Tak. Počkat, já jsem si vzal, aha, já jsem idiot. Ne, počkat, já jsem si vzal tu střelu, takže vezmem tohle, zkusíme to. Zkusíme to, teda ještě párkrát. Ještě párkrát, co se týče vlastně našeho hlavního příběhu, tak jsme se posunuli, do prčic, tak jsme se posunuli dál, takže v pohodě, jo, máme od toho. Ty ve, ty si, vyskoč nahoru, vole, ser mě, vole, kámo. Tak jsme se posunuli dál, Leonardo. Hej, počkat, OK, to nevadí. Ale seskoč dolů, kámo. To je škoda, že tady není žádnej, vole. Je tady, nebo byl tady někde? Nevadí. OK, hele, seskoč dolů. Slez... Ty debilní! Ty ve, Ezio, neser mě, vole. Tak asi není úplně dobrý, ne, takhle. Ty dokážeš se tam zachytit, do prdele. Seskoč dolů. Hej, kreténi! Dobrý.
Ty vole! No, tak to asi nebylo. Pěkně. Dobrý. OK. Nepozorovaně zabijte cíl. Uhněte, kreténi. OK. Tak to stačilo takhle, jo? Ha! Prdel, já se s tím seru, ty vole, jakou dobu. No nic. Musíme ale trošku zmírnit... Hele, nebudeš mě, vole, vůbec, vole, říkat, že bych tady měl být, vole, neser mě. Tak, tady někde musí být. Tamhle. Truhlička! Jo, ale já nepotřebuji truhličku, já potřebuju dát někam do prdele ty plakáty, vole, který, vole, vůbec jako asi, ty vole, jsem... Dobrý, tak, šup, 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 jasný, jeden strhni, kámo. Trošku to zmírníme. A hlavně, vypadnem odsaď. Vypadnem odsaď. To víš, jo, vole. Vypadnem odsuď. Já teda doufám, počkat, jak to je? Jak jsme daleko? Jo, jasný, vole. Já jsem chtěl, ale... Já jsem někde tady až prdeli, vole. Vezmeme ještě tady jednu vraženou objednávku. No proč ne? Jenže ty, jak se tam dostanu, ty vole, nějaký rychlý cestování. Je tady nějaký rychlý cestování, pardon. To není úplně asi to, co bych chtěl. Tak ale kurva se skočí z toho potu! Uhnětek. Stay away from me, a proč mě honíš teda, ty blbečku? Nějaký magor. No nic. Tak. Tak, tady se podíváme, nepodíváme, ty. No nic, prostě jdeme pořád dál a dál a dál. A uvidíme. Pardon. Stáli jste prostě na špatném místě, zrovna když jsem trénoval svou sestavu parkourovou. OK, tak to nepůjde. Ach jo. Dobrý. Já myslím, že to nějak zvládnem. Takže, dáme si... Prdele, tyhle, tady se to zase někde... No nic, víte co, seru nějakou politickou vraždu. Nemůžeme žít v klidu a míru. Jo. Tak, OK. Jdeme rovnou do prčic, tyhle, jdeme rovnou na to, rozmyslel jsem si to do... Jo, dobrý. I když... No tak co je, kurva? Tyve, proč jsem šel? No to je jedno, vezmem to, je potřeba všechny sejmout. Je potřeba sejmout všechny. Uhni! Ty vole, já jsem na hlavou do zdi, to nebylo úplně dobrý. Hej, kámo! Jestli tady něco hlídáš? Měl bys hlídat... líp? Než jsi hlídal do téhle doby, blbečku! Tak... OK, budeme muset... Ale do prčic, já chci skočit na druhou stranu, vole. Tak... idiot. On si nechá ukrást takhle, ty vole, před nosem. Před nosem, ty vole, 300. No nic, zabijeme teda dalšího, dostaneme další prachy, což je důležitý. Nebo důležitý, což se bude náramně hodit. Protože bych rád vylepšil zase svý město, aby mi generovalo zisk. Protože prachy jsou důležitý. Protože nechci brečet samozřejmě, až si nebudu moc koupit výstroj nebo výzbroj za 70 000. To jako nemůžu dopustit. Uhni, paní.
Tak, ale nejdřív... Heleme se, kde pak... Kde pak to budeš, kámo? Počkat, tady... Tři, cože? Kde jsem to sebral? No, to nevadí. Asi jsem našel cestou nějaký... To plčic, ty vole. Tak... Kde je zase ta... Hej, kámo! Pardon, pane, pardon. Jo, tady je. Tady je. Dobrý. Tak, ty vole. Ecio, neblbni, vole. Neblbni, kámo. Tak, vem si hloubka. Podívej se, co má na nožičce. A kde pak? Bez záruky. Poblíž zastřešeného tržiště jižně od baziliky Santa Maria Novella byl objeven člen rodu Salvucci, který pomáhal s propašováním našich nepřátel do Florencie. Zabijte ho tak, aby vás nikdo neviděl. Proč mě nemůže nikdo vidět, do prdele? Mně je to úplně jedno, jestli mě uvidí nebo neuvidí. Pardon, pardon. To nebylo schválně. Klidu, vole, tak trošku. Ty tady budeš zase skákat, jak... Co tam hlídáte? Co tam hlídáte? OK. Jsem členem davu. Nikdy jsem nechtěl být jenom jeden z davu. Já jsem individuál, ne individuál. Já jsem jedinečný... No to je jedno. Prostě v davu se schovávat nebudem. Tak, musíme teda... Doběhnout... Ty ve, už já jsem si to možná měl naplánovat trošku jinak a trošku líp. OK, hele, doktora zatím nepotřebuju. Protože ty jedovatý... Ty ve, to budu muset něco udělat s tou svojí reputací, ty vole. Pokud teda samozřejmě není mou reputací být nejhledanějším ve Florencii, nebo kde jsem vůbec teďko v tuhle chvíli. Tamhle něco je. Jo, hele, musím s tím něco prostě udělat. To prostě nejde. Moje reputace nemůže být takhle. Takhle prostě... Hej! Skoč dolů, kámo. Tak... Tak. Tady, jo, tady ještě. Dobrý. Dobrý. Tak, tohle taky do prdele. To je jenom lampička. Dobrý. Tak, teď teda zkusíme... Zkusíme dojít konečně tam, kde... Ty blbečku, vole, ty ses nemohl zachytit, vole. No nic, sedu na to. Tak, tady máme něco ještě, jo, tamhle, tamhle. Ale jo, to dáme taky dolů. Je potřeba s tím něco udělat, jak jsem řekl. A navíc, tady máme rovnou truhličku. Pusť se, vole, strhni to. Tak, známost 25%. Ještě si tady vezmeme prášulky. Paráda. 120 dolárků, nebo tady těch nějakých, prostě, ne dolárků, nebudem na Ameriku. Tak, dáme si, co, dejme tomu liry, ne, to je fuk, prostě prachy, vole. Tak, doběhnem teda si pro další, protože zase ale by mě nikdo neviděl. Kámo, ty seš borec, vole, tohle bych, do prčic, ty vole. Kruci písek, ty, já jsem skoro mrtvej, vole. Ty vole, tady jsou uličky, ty vole, zamotaný, pomotaný, ty vole, to je horší než v Praze, vole. Uhni! A kde jsem zase, ty vole, teď konc? Ty, já běžím úplně na druhou stranu. Já se, vole, vážně poseru. No nic, tak tato epizoda bude... Nepohnuli jsme se v hlavním příběhu ani o centák. To nevadí, nějakým způsobem si tady pohrajem. Uhni, blbečku. Spadla ti loutna, nemáš na co hrát, viď? Kreténe.
Já jsem ho, jo, našel jsem ho. A je to! Synchronizováno. Ha! Kreténi, počkejte! On uklouz koupelně jenom. Já za to nemůžu. No nic, tak. Uhni, blbečku, já spěchám. Nějak se mi nepodařilo. Tady máme další. Ale vezmeme teda další vraždu na objednávku, protože když už jsme teda tady, tak to vezmeme rovnou. Jasný, nevezmeš mě, kámo. Vůbec nevíš, kde jsem, kámo. Vůbec nevíš, vole. Vůbec nevíš, vole. Říkám, ty vole. No tak, ale zachyť se, ty vole. Ty vole, jsem skoro mrtvej. Počkat, čím se zase léčím, ty vole? Jedničkou. Aha. Nebo tak, no. Neházej po mně kameny, ty kreténe. Ty vole, kolik jich je, ty vole? Mě tam hází nějak 358 kamenů, ty vole, za minutu. Debilové! Tak to jste posrali, vole. To jste posrali. Víte co, kreténi? Naserte si, blbouni. Ty vole, vy tam, ty vole... Dělej, dělej, kámo, dělej. Super, super! Tak, paráda. No, švý hovno, vole. Už neví, ty vole. Už neví. Je teda možný, že se tady objeví někdo další? Neobjeví. Ha! Hej, kámo. Vem to. No, teď. Paráda. Tak, když já jsem mohl tady doprčit, vole. No, nevadí. Tak. Schůze odročena. Naši nepřátelé se snaží přeskupit. Mají někde ve městě naplánovanou schůzi. Nalepte se na našeho jediného známého vůdce. Dovede vás k ostatním konspirátorům. Potom je zabijte. Jo. Tak fajn. Jdeme na to. Hou. OK. Dobrý. Kde seš, kámo? Konspirátore, vole. Další nějaká konspirační teorie. Nejsem si úplně jistý, ale tak jako konspirační teorie mi připadá, že za vším jsou paciové. Jo, je to jako nepodložený. Můžete to nazývat jako konspirační teorii. Ale hovno, uhni. Aha. Povězte se na... Cože? Dobrý, v klidu. V klidu. Není potřeba... Není potřeba spěchat. Ale pane doktore... Tady má... Co to máte za zboží? V pohodě. To prdele. Vypadni! Vypadni! Ty kreténe! Vypadni! Dobrý, naštěstí nejsou tak vtíraví, jako by se mohlo zdát na první pohled. Doprčit, ty vole, kde seš, kámo? Dobrý, ale to asi není ten... Pěkně! Dobrý. Pěkně, nevím teda. Dobrý. Co se stalo? Jo, dobrý. Dobrý. Paráda. Třetí. Čtvrtý. Ty jsi poslední, kámo. Asi jo. Asi jo. No tak fajn. Když teda jste takový idioti. Moment, tady je další.
Tady je další. Jasný, bereme další. Jdeme vraždit. Je potřeba... Je potřeba totiž tady ty veškerý zmetky, který by mohly... Hej, kámo! Otevři tu! Klec s tím... Jo, počkat! No, uvidíme, třeba už tam pak nic nebude. A já se konečně dostanu... Jihla v kupce sena. Už jen krůček, abychom zlikvidovali všechny ty, co mají prsty v útoku na Florencii. Najděte a zabijte konspirátora poblíž baziliky Santa Maria Novella a snažte se byla... Ale hovno, vole, do píči! Když mě někdo uvidí, tak na to seru, vole, já jsem... Mistr... Hej, fréři, ale... Je to moc drahý. Jste moc drahý, kluci. No tak ale... počkat, nějakým způsobem se tam dostanem. Hele, snažte se, aby vás nikdo neviděl. Mě nikdo nebude poroubět, vole, já si prostě budu zabíjet po svým. Tak jdem. Tady zkusíme teda proběhnout rovnou. Ty vole. Ty. Promiň, kámo. Hlavně nespadni dolů. Dobrý, díky. Jsem ti zamázán. Tak, super. Kde seš? Kde pak seš, ty smrade? Vypadni. Dobrý. Ale slez dolů, kámo. Tohle strhni. Dobrý. Doufám, že mě neviděli. Ty vole. Tohle bude blbý. Ohně, kámo. Jo, počkat. Tak to je super, ty vole. Tak to je fakt super. Počkat. Ty vole, tady nějaký... Jo, aha, já jsem úplně prdeli, vole. Ohně, vole. Ty vole, ohně, ne! Nebo určitě... Jo, tady seš, ty vole! Hej! Počkat, nepozorovaně zabijte cíl. Tak to bude super, ty vole. To bude super! Když se tam nějak nedo... Nebo jo? Seš to ty, kámo? To si píš, vole! Sorry, není moje chyba. To není moje chyba. Hele, fréři, sice jsem nevzal truhličku, ale jako to sere, vole. Tak, počkat, podíváme se dál. Co bychom... Ty vole, proč já jsem zase až tady, ty vole, co je tohle? Kodex! No to si piješ, berem kodex, vole. Berem kodex. Dneska to vypadá, že se nepustíme... Kurva, proč jdu úplně k minám? Tak, dobrý. Takže, dneska to vypadá, že se zpátky nedostaneme. Ale do prčic, vylez z toho sena, ty vole, musíš si pokaždý lehnout, nebo jsi tak unavený, nebo... Tak, frajeři. Co takhle? Ne, nezájem. Chci jenom stránku kodexu. Vy kreteni! Ty vole, tak ale mají z něho, ne? Dobrý. Pěkně. Ty vole, kolik jich tady je? No, nevadí, to zvládnem. Já chci jenom tu stránku toho posraného kodexu. Už jste se... Už jste...
nějakým způsobem. Je smrde! OK, tak si běž, vole. Zbabělče, vole. Uhni! Dobrý. Jo, to by šlo. Máme další stránku kodexu. Super. A stálo to jenom asi 3 životy. Nebo 4. To je fuk. Tak, kam teda půjdeme teď? Ty vole, jsem ale úplně hledanej, ty vole. To není dobrý. To není dobrý. Co je tohleto? Co to? Jo, Leonardo. No. Jak to teďka uděláme, ty vole? Chtěl jsem zpátky do Florencie. Co kdybych to vzal sem? Jasný, vezmem to tudy. Vezmem to tudy, ale já jsem extra hledanej, vole. Já jsem extra hledanej, to nemůžu dopustit, ty vole. To nemůžu dopustit, trhni to, vole. Uhněte. Pardon. Tak, kde pak je další? Nic jsem nic neudělal, ty vole. Tady nic není. Jo, tak až tady. OK. Tak, šup. Vyskoč tam, kámo. Ty vole, nemůžeš strhnout. Jo, dobrý, už je to strhnutý, paráda. Tak. Akorát nevím. Ezio, to, co vidíš vedle sebe, tomu se říká žebřík, kámo. A tak, co vole, počkat, já jsem zase teďko úplně na druhé straně, vole. Nevadí, nějakým způsobem si s tím poradíme. Počká, co takhle přeběhnout jenom tady potom? Jo, to by šlo. Akorát nechápu, ty vole, tam ty... Počkat! Ne, to bylo jenom... Ne, počkat, tyvo, tady někde musí být. Tady někde to musí být, tyvo, akorát nevím, proč tady jsou... No, nevadí. V každém případě... Musíme udělat něco s tou svojí imidží. Tak, šup dolů. Ježiš, ty jsi blázen, kámo. Tyve, tady máš ale vyskočit nahoru. Do prd! Tyve, slez dolů. Hej, frajeři. Pryč, strhni ten podělaný, vole. Tak, super. Nic. Hele, tady je ale kodex. Kreténi. Čus. Dobrý. Zatím to byly 2 životy. 3. Hele, vole, fréři. Idiote, vole. Hele, uvidíme. Dobrý. Super. Dobrý. Bude tam kodex? Nebo tam bude jenom... Kodex. Takže jdeme za Leonardem ještě. Počkat, ale já jsem chtěl... Jasný. Potřebujeme ale trošku uhni, vole. Uhni, vole, do prdele, ser mě, vole. Nebudu platit nějakým bardům, vole, teda nějakým hlasatelům. To ani hovno. Strhávám tady. Dobrý. Tak. Do prdele. Já musím ale... Aha. Jo? OK. Frajeři. Dobrý. Podíváme se. Co jste hlídali? OK, asi nic závažného.
Sorry, chlapi, kreténi, uhněte. Dobrý, budu s tím muset něco udělat. Já s tím něco udělám, nebojte se. Nebojte se. Mám v plánu... Ne, to nejsem já, to je ten druhej. Já to nebyl! Tyhle, to si děláte srandu, ne? Já to nebyl! Já to nebyl. Tak, super. Ty vole, ty, jak jsi ty stihl ty vole do... OK. Tak. Dobrý, já si myslím, že... Ty kráso. Sem už nedohodíte, vole. Sem už nedohodí nikdo žádný šutrák. Tak. Ha, ha. Jo, oni mě fakt ale pořád jako vidí, nebo nevidí, pořád jako o mě ví. A pořád jsem na listině hledaných. To se mi vůbec nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, ale moment. Tak, teďko v téhle chvíli bych mohl udělat... Ještě tenhle výhled. A tady poslední vraždu na objednávku. Počkej, tady mám další výhled. Jasný, tak jdem sem. Dobrý, to vyšlo. Tak, to vyšlo. Ale... Uhněte, kreténi! Uhni, piču si! Ale nechci mě zabíjet jako zbytečně, jo? Protože tyhle smrti... Vypadni, vole! Tyhle smrti by byly zbytečný. Ale... Aha, tam už někdo byl. Teda tam už někdo, já jsem tam byl samozřejmě. Ne někdo. Sík? Jaký sík? Co to je sík? Jo sík! Jo sík, vole, ne sík, vole! Ty blázne. Dobrý, za chvilku tam. Hej, ty kreténe! Pojď, pojď, to stihneš, stihneš to, kámo, stihneš to. Tyhle, ty zmrdi jsou... Těch zmrdů je hodně. Dobrý, dobrý. Ty blbečku, vole, nes... Dobrý, stihl jsem to. Tyhle, to jsou idioti, vole, jak to můžou trefit? Ty už mě nevidí, ne, vole? Dementi, vole, neserte mi. Ptáčku, musím tě vyrušit. Tak, vezmem druhou. A ty vole, jako, no, v dnešní epizodě se toho moc nestalo. Kromě toho, že jsem to zase posral. Tak, jak jsme na tom? Jak jsme na tom? Já jsem chtěl jít ještě sem a další vraždu objednávku. To by šlo. To můžeme udělat. Tak to dáme trošku volnější. Sice jsem nestihl vůbec nic, ale to se občas stává. To se občas stává. S tím je potřeba občas počítat. Uhni, tak super. Tady vyběhneme nahoru. Ty ve neumíš... Ty ve, to si až prdel, vole. Ne, to nejsou ty, který mě budou honit. Dobrý. Tak, tady vyběhneme nahoru. Dáme ještě jednu poznávačku. Ať teda vidíme... Hele, ptáčku, budu tě muset vyplašit. Tak, máme teda další... Tak, a poslední, ne poslední, dáme ještě jednu a potom tu vražu na objednávku a myslím si, že by to mohlo, mohlo by to takhle stačit. I když, jak říkám, nestihl jsem vůbec nic v dnešní epizodě, kromě pár zabití, počkat, moment, ne, změna plánu. Co se týče dnešní epizody, doprčit, počkej, ty vole, nejdřív vyskoč nahoru, tak ještě dáme teda doprčit, ty vole, tady máš kousek vedle, ty vole, tuhletu. Tak, dáme ještě teda tuhletu, dáme vraždu na objednávku a potom
Ještě půjdu za Leonardem, protože máme dvě stránky kodexu. No jasný, Leonardo. Leonardem dnešní epizoda začala, Leonardem dnešní epizoda skončí. To je jednoduchý. Tak. A tohle jsem chtěl. Tak, další vražda na objednávku. Jasný. To je tady pár metříků. 34 metříků. Počkat, tohle to bude. Tak, to bude nahoře, že jo? To nebude, jo, tamhle, už to vidím, už to vidím! Super. Tak, se skoč dolů. Vezmem si, tak, šup. Vezmem si ptáčka. A koho mám zabít? Mírotvůrce. Kontingent vlastizrádných stráží plánuje napochodovat k mému paláci. Pobejte všechny dřív, než začnou dělat výdržnosti. OK, to by šlo. Myslím, že... Ty krásu. Dupr! OK, nevadí. Hej, kámo. Do prdele, kudy? Urni, ty vole, jak jsem odsud dostat? Ty ve zasraný post... Ty ve, teď tady zase budu... super. Ty vole, mám minutu! Uhněte! Já nemám čas, vole! Tak kde jste, vy sráči? Ty vole, se z toho nedostanu. Uhni, vole, nemám čas. Jo, za minutu! Jo, počkat, ne. Proč ten čas neubíhá? Nebo to musím jako do minuty zabít všechny? Potom, až se k ním dostanu? Čumíte, co? Ty vole, a kurva. Hej! Do prčic, ty vole! Hej! Aha, když podržíte, tak to je pozdě. Tak co mám dělat? Hej, to si děláte srandu? Nevadí. To zvládnem. Nějak. 10 cílů! Ty vole, to si děláte prdel, že musím zabít 10 cílů za minutu. Ale kámo, makej trošku, ty vole, nebo jak to tady je? Proč je tady ten časoměřič? Proč je tady časomíra? Ty vole, kde to kurva do prdele je, ty vole? No nic, všechny vás zabiju. Jo, to bude jednoduchý. Kolik jich je, ty vole? 10 cílů? A proč tady mám minutu? Hej, co tady děláte, vole? Čus, kreténe! Ha! Dva cíle mám za sebou. Dobrý. To by šlo. OK, tak to asi nebude. OK, hele. Víte co? Do prčic, ty vole. Tohle není dobrý. Tak. Ty kreténe. Dobrý. Tak pojď. Musím, ale... Ty vole, ono to nefunguje do píči! Ne, nefunguje to. Ty vole, do píči! Ty jsem to nevysral, ty vole, do prdele, vole. Hej, na tyhle to asi nebude fungovat, vole. A nebo jsem to stiskl špatně, vole, nebo nevím, vole. Co děláte prdel, ne, vole, do píči, zase tady potom... Do píči, uhni, vole. Tak to zkusíme. Zkusíme to ještě jednou. Pokud to nevyjde, tak na to seru. Nebo tak to udělám mimo záznam, to je fuk. Protože, ty vole, za minutu zabít 10 tady těch mamrdů. Jo, to je, ty vole, to je kurva výzva. Uhni. Nevím teda proč. Jako do minuty zrovna, kdo si vymyslel prostě do minuty. Nerozumím tomu, uhni, vole. Uhněte. Já si myslíte, že jako si tady běhám pro radost králíkům, ty vole. Hej, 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 v klidu, v klidu. Jo, tamhle jsou kreteni. Tak počkat, vole, uhni. Ty vole, se skoč dolů do pytle, vole. Počkat, co to je, počkat. OK. Jo, to je ono. Čus, mějte se, kreténi.
Dobrý. Zkusíme to. Ono to vyjde. Dobře. Dobrý. Počkej, ty vole, do píči, kreténe. Dobrý. Ale vyšlo. Pěkně. Stačí prorazit jeho obranu. Pěkně. 12 vteřin. Paráda. No vidět. Takhle se dělá mír. No nic. Tak. Teď v tuhle chvíli do pytle. Já jsem chtěl za Leonardem, kurva. To je zase někde úplně prdeli, vole. Kdyby se dal závod? No, dáme si závod. A nebo ne. Ne. Nedáme si závod. Já tuhle epizodu budu už končit, takže, jak jsem řekl, skončí to u Leonarda. Tak, jdem se teda za Leonardem. Proč do prčic mám označený ten posraný závod, kurva? Děkuju. Tak. Tak, Leonardo, kámo. Život zkusíme, když se nám obnoví. Ono to nějak jako přijde samo určitě, jo? Jestli teda... Kde to bylo? Jak se to jmenuje? Saint Row, tam byla regenerace, nějak svině. Co jsem provedl, vole, vy kreteň? Aha, já jsem hledanej, uhněte. Jeho voda prostě, hej. Někde tady není, vole, kreténi. Já nemám čas, vole, na vás, blbouni. Leonardo, kámo, kde seš, ty vole? Oni mě chtějí zabít. To je nějaký posraný, vole, debilové. Jenom proto, že jsem zabil nějakých pár idiotů. Tak prostě mi to chtějí, vole, nějakým způsobem jako vrátit. Nevím proč, vole. No, radši počkáme, než se to uklidní. Do prčic, ty vole, chci... Počkat, tady něco. Jo, jasný, strhni to, kámo. Nebude tady žádný posraný plakát, vole. Tady je zákaz vylepování plakátů, vy debilové, vole, takže se uklidněte. A žádný plakáty tady vylepovaný nebudou, vole. No tak, Leonardo, otevři. Leonardo, Ezio, so good to see you. How can I help you? Haha, you found another one. How exciting. If you transpose this word and move this line to the left, it's deciphered. To je frajer. Hej, co? Jeden čtvrt zdraví, super, ale počkej, ty vole, kámo. Já jsem měl ještě druhou stránku, vole. Aha, takhle to asi nefunguje. No nic, já si myslím, počkat. Já si myslím, že pro dnešek to stačí. Sice jsem neudělal ani hovno. Dáme si ještě jednu vraždičku na objednávku. A co by ne. Sice jsem neudělal dneska ani hovno. Posun v hlavním příběhu takzvaně nula. Ale myslím si, že těch, kteří jsou zapojení do této veškeré konspirace ubilo, a to jako dost. Sice teda mě to stálo párkrát jako, i když jenom asi jednou, ne? To mě to stálo život, počkat tamhle, a seru na nějaký, vole, to, jestli mě hledají nebo nehledají, vole. Na to, vole, vyloženě. Počkat, kámo, kde mám ten? Je tamhle to, jasný. Už to vidím. V klidu. Tak. Au. Dobrý, tak, stačí takhle, můžu být na tom a rovnou toho ptáčka vezmu. Tak, kdo to odnese tentokrát? Nebo jaký
byla spatřena malá skupinka kondotiérů, kteří napadli můj palác a zdá se, že se přeskupují. Sledujte někoho z nich až k ležení a zabijte jejich vůdce. Ha! Dobrá. Mám tady někde? Tady je. Dobrý, to by šlo. Zaskoč dolů, kámo. Tak, musíme najít vůdce. Najdeme vůdce. Teda, nenajdeme vůdce. O, do prdele, to nejsem já, to nejsem já. To píči, to jsou zmrdi. Ale hlavně v klidu, hlavně v klidu. Ty, já fakt budu muset s těma plakátama něco udělat. Tamhle. Jo? To je super. Paráda. Tak, šup, pryč tam s tebou. Tak. Tak jo, to bude tamhle někde. To bude nějak uhni. Bude na nějakým otevřeným prostranství. Který tady vůbec není. OK. Ne? Kámo, kde seš, vole? OK. Dobrý. A kruci. To jsou nějaký ty fakt jako pořád nervózní, ty vole. Pořád jsou nervózní, vole. Ale to nevadí. Počka, tady ty vás stihnu to, nebo to nestihnu? Radši bych to nevzkl. Ty vole, tady ten blbec, ty vole. Vypadni. Říkám ti, vypadni, vole. Vypadni. Já tě zabiju. Dobrý. Dobrý. Dobrý, tohle ale nevypadá vůbec dobře, ty vole. Ty vole, kam jdeš úplně do prdele někam, ty vole? Ty vole, to je nějaký divný, oni se tam přidávají víc a víc, ty vole. A kruci. Tak. Ty vole, musel jsem trošku zaimprovizovat. Já ho vidím, vole. Já ho vidím. Tak. Ty vole, vy jste úplně magoři, vole. Já ho kurva vidím do prdele, vole. Akorát, že... Vy, kam jdeš, ty kreténe? Do prdele. Tak pojď, blbečku. Hej, půjdeš už někam, ty vole? Ty vole, tohle není dobrý. Za prvý, jako mě to vůbec nebaví, ty vole, že tady takhle jako... No tak, ale já nemám čas, ty vole. Mně hoří mi termíny. Hoří mi termíny. Uhněte, vole. Ty vole, kam jdeš, vole, to budeš přecházet celý to město, ty mamrdesku. Dobrý, stávej, kámo. Nemáme čas. Ty ten idiot je někde úplně v prdeli, vole. A ještě teď po mně jdou, ty vole, kreténi. Tak to je super, ty vole, tak to je fakt super. Tohle není vůbec dobrý. Tohle není vůbec dobrý, já už ho nevidím.
Já ho vidím. Dobrý. Tak, ale jdi do hajzlu. Tak, tady se. V klidu, v klidu. Hej! V klidu, kde je vůdce? Kde je vůdce základu? Asi tenhle. Tak jo, jdeme. Ale končí, blbečku. OK. OK, tak si tady zabludnem. Dobrý. Ale nechtěli byste taky utíct? Počkat, zkusíme. Ne. Tak, počkat. Tak, pojď. Funguje to? Tak proč to nešlo na ty velký parchanty? No, to nevadí. Hotovo! Máme teda... Ty vole, jsem ale hledanej, ty vole, jak nikdy v životě, vole. To není úplně dobrý. A jako o to sere, vole, máme prachy. Takže, tady potřebujeme nějakým způsobem teda dát do prdele ty plagátky. S mou podobiznou. Ne, že bych jako byl nerad, když mám... Tak kde to je, ty vole? Tady. Jop, tak strhni to, kámo. Tak, tamhle další. Rovnou to strháme, nebo takhle, já si... kámo. Hele, vole, v klidu, jo. Já jdu něco udělat se svojí tou hledanou povahou. Tak, já si myslím, že pro dnešek to stačí. Co dáme ještě? No, měl bych se to uložit nějakým způsobem. Ale jak? To jde jenom v případě... Tyva, tady mám už všechny odhalený. OK, no nic, takže příště... A nebo já si asi doběhnu sem, jasný. Takže, zatím, co se rozloučím, tak doběhnu teda zpátky do Florencie. Myslím si, že za dnešek jsem tak nějak si neudělal vůbec ani hovno. Ale to se občas stává, prostě jdete s jasným cílem, udělám tohle... A pak to skončí tak, že... Do prdele, ty jsi zase úplně někde prdeli. Pak to skončí tak, že uděláte úplný hovno. Jo, je to, může to být v práci, může to být ve škole, může to být v podstatě v posilovně, může to být na tréninku, čehokoliv. Jo, takže tímhle způsobem občas to tak dopadne, občas to prostě tak dopadne. Hej, kreténi, vole, nechte mě bejt, vole, Já nejsem ten, který ho myslíte, že teda to jsem, že to jsem, nejsem ten, to si myslíte, že jsem. Tak. Jo, takže prostě tuhle epizodu jsem začínal natáčet s tím, že by bylo fajn pokročit v hlavním příběhu a nepokročili jsme vůbec, vole. Hele, koníku. Jdem, do prčic. OK. V klidu, koníku, jo? Ty vole! OK, nevadí. Tak. Co tady skáčeš, blázne? Tak. Já si myslím ale, že i tak to bylo fajn. Že i tak jsme nějakým způsobem jasný. Že i tak jsme... Do prčic! Že i tak jsme prostě nějakým způsobem pokročili. Aspoň trošku, i kdyby to mělo znamenat jenom... jenom v podstatě... jenom vlastně zabití těch cílů. Myslím si, že... Ty vole, já fakt už nemůžu ani mluvit, ty vole. Tak, kámo. Tak, uvidím, kde se pak objevím. Myslím si, že... Ale do prčic. Myslím si, že, jak říkám, tohle stačí. A příště se podíváme semhle, vylepšíme něco a trošku zase počechnáme naše městečko, nebo městečko
asasínů. Tak, díky moc, že jste se podívali, doufám, že jste si epizodu užili, pokud jo, uděláme radost. Veškerá forma podpory, díky moc za to, díky moc za všechno, vážím si to, ocením si toho, mám z toho radost, díky moc za to, mějte se a u další epizody servus.